S blížícím se jarem se mění také situace na silnicích. Vyjíždí více cyklistů, potkáme více chodců. Na co všechno si musíme dávat na silnicích pozor, si budeme povídat s Veronikou Vošickou-Buráňovou. Dobrý den. Dobrý den. Na co bych si jako řidič měla dát pozor na jaře na silnici? Jsou to určitě měnící se podmínky, které pro nás, nejenom jako pro řidiče, ale i pro ostatní účastníky silničního provozu vyvstávají. Primárně je to určitě počasí, které se oproti tomu zimnímu počasí rapidně mění. Musíme se smířit s tím, že nás opět čeká takovéto ostré nízké sluníčko. Zároveň toto krásné počasí láká ven na silnice motorkáře a cyklisty. Zároveň je to i častější výskyt zvěře na silnicích, a nebo například i jarní únava, se kterou se srovnáváme. Krásné počasí, jak už jste zmiňovala, přímo láká na výjížďku na kole. Jak bych se jako cyklista měla chovat na silnici? Já si myslím, že každý cyklista, a je jedno, jestli je jaro, léto nebo podzim, tak by si měl uvědomovat svoji zranitelnost v rámci silničního provozu. My cyklisty nenazýváme, řekněme, tou rizikovou skupinou, i když částečně jsou, ale zejména tou skupinou účastníků silničního provozu, která je poměrně velmi ohrožena, protože pokud dochází stejně jako schodci ke střetu s osobními automobily, tak dochází k nějakým vážným následkům těchto dopravních nehod. Takže každý cyklista by si měl uvědomit to, že čím více je pro ostatní účastníky silničního provozu čitelný, čím více je viditelný a čím více dodržuje pravidla silničního provozu, tak je to ku jeho bezpečnosti. Co patří do povinné výbavy cyklisty? Co se týče povinné výbavy cyklisty, tak ta definuje pouze jeden prvek výbavy, a to je jízdní přilba, kterou cyklisté nosí, ale ta povinnost je ze zákona pouze do 18 let. Poté už je zcela na rozhodnutí cyklisty, zda ale bude tuto přilbu používat, a nebo zda ji uloží doma do skříně. To, co je více definováno, tak je vlastně povinná výbava jízdního kola, tak jak to kolo by mělo vypadat. Jaká pravidla pro mě budou platit, pokud vyjedu na inline bruslích? Tak, inline brusle jsou velmi často přisuzovány vlastně právě do role cyklistů, ale měli bychom si uvědomit, že každý inline bruslař je brán jako chodec, což znamená, že pro něj platí stejná pravidla jako pro chodce, což znamená, že pokud jede po chodníku, tak by se měl pohybovat maximálně rychlostí chůze, a právě protože má nějaký trošičku jiný prvek na sobě nadstavový oproti chodcům, tak určitě by se měl jako účastník silničního provozu chovat o to více ohleduplně. Zároveň platí to, že pro inline bruslaře je určena stezka pro chodce, nikoliv pro cyklisty. Ještě se teď zaměříme na ty chodce. Jaká pravidla platí pro chodce v rámci silničního provozu? My se snažíme chodce vychovávat už od toho nejútlejšího věku, protože je to právě ta naše nejzákladnější role v rámci pohybu v silničním provozu, protože chodcem se stáváme vlastně pokaždé, když ráno staneme, vykročíme z domu, byť jen jednou nohou na chodník, tak už pro nás vyplývají právě nějaká ta základní pravidla jako pro chodce. K těm základním patří to, že pokud se pohybujeme po chodníku, měli bychom jít po pravé straně, pokud přecházíme na druhou stranu přes vozovku, jdeme po přechodu po pravé straně. Pokud není v tom daném místě, v daném úseku chodník, tak se jako chodec pohybujeme po levé straně krajnice, abychom mohli detailně sledovat vlastně provoz a vlastně koukali na protijedoucí vozidla přímo do kabiny, do očí, a neměli tato vozidla zády. Zároveň pokud se rozhodneme překonat vozovku v místě, kde není přechod nebo nějaké místo pro přecházení, tak se vždy snažíme chovat maximálně opatrně, nepřecházíme nikdy za zatáčku, nepřecházíme za horizontem, volíme místo, které je pro nás bezpečné. A samozřejmě asi tím takovým mediálně nejčastěji zmiňovaným tématem, tak je vlastně chodec a viditelnost spojeno vlastně s chodci a s nošením reflexních materiálů.